Pojď sem. Princezno. Princezno. Ona má odsaz, má nějaký zvůřitost. Ty jsi přišla ke mně, jo. Ty jsi přišla ke mně, jo. Odhad je kolem 10 let žijí. Ty jo. Pojď sem, princezničko. Pojď. Pouká to břicho. Ty má několikrát vidět, že to měla se skýřeno. No, chuděrka naša, vej, tu někdo vyhodil, protože už mu přestala rodit štěňata. A to, ten je úplně nečitelný, tady tenhle ten její kot na váho. Tam akorát je jasný, že na konci je dvojka a vypadá to, že na začátku trojka. No a bohužel, ještě je možný, že je taky dovežená za zahraničí.